Tak tohle teda kůrovec, tak já se teda jmenuji Mirek Kutal, jsem z hnutí Duha, jsem biolog, zabývám se ochranou přírody a především teda v nich částech potom Beskyd i ochranou velký šelem, ale teďka tady vás vítám na pramenu Vltavy a něco vám řeknu tady o téhle lokalitě, o tom, jak se tady žije zdejšímu lesu. Takže tohle je kůrovec, jeden nám tady vypadl. Je to teda velmi malý brouček, má jenom několik milimetrů, takže není to žádné velké zvíře, kterého byste se museli bát. Žije velmi zajímavým způsobem. Ti samečci si vlastně do kůry provrtávají takovou slunní komůrku, do které potom lákají samičky. Samičky, když se potom spáří, tak hledají vlastně takovouhle podélnou chodbičku. Po stranách té chodbičky kladou vajíčka a z těch vajíček se potom líhnou vlastně další larvičky. Všechny ty larvičky se živí líkem, to znamená těsně pod tou kůrou požírají, a když je těch kůrovců vlastně hodně na tom jenom stromu, tak způsobí to, že úplně přeruší ty vodivé pletiva, to znamená, že ten strom není schopen čerpat živiny nebo ukládat ty látky, které vyrobí do jiných částech dřeva, a postupně ty stromy usychají. Kdyby ten kůrovec byl jenom jeden, tak by neměl šanci vlastně ohrozit ten strom, protože ten strom se proti tomu kůrovci dokáže bránit. Kůrovec i smrky už bojují několik milionů let, vyvinuli si spoustu mechanismů, jak se bránit, jak pronikat, obelstí tu obranu. Ten strom například vylučuje pryskyřici smůlu, kterou vlastně zalepí ty malé brouky, jakmile se tam začnou zavrtávat. Takže pokud je ten strom zdravý, tak vyloučí hned tu pryskyřici a ti brouci nemají moc šanci. Proto ti kůrovci si především vybírají stromy, které jsou slabé nebo nějaké už chřadnoucí, staré. Pro ty je vlastně nejsnadnější překonat tu obranu a mají takové zvláštní feromony, to znamená, že se zhlukují ještě všichni na jeden strom, aby právě dokázali snadně překonat tu obranu toho stromu. Jakmile se namnoží nad určitou početnost, když už jsou jich miliony, tak dokáží napadat potom i živé stromy, protože je takové množství, že zvládnou skoro každý strom. Takže v hospodářských lesích, kde je hlavním smyslem toho pěstování lesa těžba vlastně dřeva, nějaký ekonomický zisk, tak tam je kůrovec považován jako škůdce, tam se proti němu zasahuje. Dělá se to tak, že se les vlastně pokácí, nebo ty napadené stromy se pokácí, zbaví se potom na zemi kůry, ta kůra se sloupne a ty malé larvičky, jakmile se to odhalí, jak se to odstane na tom slunku, tak oni vlastně vyschnou, zahubí se, protože oni potřebují vlhko a s tím právě za tím rostoucím stromem. No, tady jsme v první zóně Národního parku v Horském smrkovém lese, což je velmi teda vzácný biotop, a proto jsou tady ponechávány ty stromy přirozenému vývoji, aby se tady ochránili ty přirozené procesy, protože kůrovec, stejně jako jelení, stejně jako veverky, jsou vlastně přirozenou součástí toho horského lesa, který má trochu jiný cyklus obnovy než běžné lesy v těch nižších polohách. Protože už je tady nadmořská výška kolem 1100 metrů, tak ty klimatické podmínky jsou už tady poněkud drsnější. Během roku je tady poměrně velká zima a například se nestačí rozložit všechno jehličí, všechny větve, které spadnou. Vytváří se postupně pořád větší a větší vrstva humusu, a protože ta horská půda je hodně chudá na živiny, tak ty stromy vlastně, když se znovu ty jehličí nerozkládá, tak přestávají mít živiny, když se tam hromadí ty látky. Různý ten humus, který se nerozkládá. Proto ty stromy postupně začnou chřadnout a právě to je vlastně doba nejlepší pro toho kůrovce, kdy on nachází ty nejslabší stromy a může se vlastně přemnožit a ty stromy napadnout. Takže ten kůrovec vlastně napomáhá rychlejšímu odchodu těch stromů a tím, že se ten les prosvětlí, když tam pustí hodně stromů naraz, tak vlastně tam se zvyšuje teplota. Jinak se tam zvýší vlastně světlo, které tam je, protože když se podíváte do toho lesa,
najdete tam malé stromky. Můžou mít některé jenom 20 cm, některé můžou být velké třeba 5 metrů. To je třeba tady taková skupinka, ale pokud je ten les vlastně zelený a hustý, tak ty stromy nemají šanci dorůst. Mají tam málo toho světla a málo těch živin. A jakmile se to prosvětlí, zvyšuje se tam teplota, tak ty rozkladné procesy se začnou urychlovat. To znamená, že se tam vytváří znovu ty živiny, se uvolňují do půdy a ty stromy z toho můžou začít čerpat a postupně vyrůstat. Takže tímhle způsobem ten les prochází v takovýchhle velkých cyklech, kdyby my jsme proti tomu kůrovci aktivně zasahovali, to znamená ty stromy napadají, my jsme káceli, což se dělalo v minulosti v některých částech parku. Tady nedaleko na úpatí Černé hory se v druhé polovině 90. letech až do roku 2003 aktivně zasahovalo proti kůrovci. Vznikaly tam velké holiny, což mělo za následek to, že potom, když přišly větry, tak ty odhalené vlastně části toho lesa potom zase smetl vítr, ty další části byly zase náchylnější na toho kůrovce a tímhle kolotočem větru a kůrovce se postupně ten les, ta holina vlastně začala rozšířovat až tady po tu hranu. V roce 2007 tady vlastně udeřil Kyrill a tady ty padlé stromy, které jsou k téhle hraně, spadly právě v důsledku Kyrillu. Kdyby my jsme teďka začali těžit i tyhle stromy a ty další, co jsou tam vlastně napadené, tak bychom zase vytvořili další takovou holoteč, další oko a další silnější větr, který by přišel, tak by zase posunul vlastně tu hranici toho lesa dál. Co je vlastně nebezpečí takových holin? Kromě toho, že vlastně se rozšiřuje les, tak ten nový les, který tam má vyrůst, ten má daleko horší podmínky na těch holosečích. Jednak s tím, že tam na to svítí celý den slunko, tak vlastně se tam hodně zvyšuje teplota a to přirozené lesní prostředí, které tam vzniká, tak ty stromky tam nemají. Nemají tam dostatek vláhy a i třeba stromy žijí v symbioze s řadou různých hub, pomocí kterých vlastně čerpají další živiny pomocí těch kořenů. A pokud vlastně odhalíme tu půdu a tak jako radikálně se tam zvýší ta teplota, tak v podstatě to není vhodné prostředí pro rozvoj těch hub. Taky nové stromky, které tam buď se uchytí, nebo i tam někdo zasadí, mají zhoršené podmínky k tomu, aby tam vyrůstaly. A ten les, který vznikne na té holině, tak vždycky bude méně kvalitní než ten, který vzniká vlastně v tom zástinu, vzniká pomalu a postupně. Můžete si taky všimnout, že ne všechny stromy vlastně jsou uschlé. Zůstalo tady několik jedinců, které z nějakého důvodu odolali tomu náporu kůrovce, možná byli odolnější nebo lépe přizpůsobeny tady těm podmínkám a až tyhle stromy vlastně uschnou, až vlastně udumřou, tak na tom spadlém dřevě se řada těch dalších semenáčků třeba z těchto smrků může líp uchytit. Takže to znamená, že vlastně tenhle les, který tady necháváme tomu přirozenému cyklu, je pro kvalitnější les budoucí daleko, daleko výhodnější. Ono může se zdát, že ten les je takový chudý, že ten les třeba bude stabilnější, ale že nic z ním nežije. Není to pravda, jak zjistili vědci, tak takovýhle suchý les obývá daleko větší množství různých druhů živočichů než ten zelený. A je to právě z toho důvodu, že je tam to mrtvé dřevo, které řada vzácných druhů potřebuje ke svému životu. Jeden z nich, takový typickým příkladem je datlík tříprstý. Je to takový datlovitý pták, poměrně vzácný, běžně ho v lesích nenajdete, vyskytuje se jenom tady na Šumavě a potom v Beskydech, v těch horských lesích a ten se živí právě kůrovci. On se na ně specializuje a kdyby jsme ty napadené stromy právě všechny odstraňovali, tak zničíme i potravní základnu pro tohohle vzácného ptáka. Takže to, jak jsou tyhle stromy oloupané, jak můžete vidět, tak to je právě práce toho datlíka, když nebyl jaký kůrovci, tak on je všechny vyhledával a snažil se je likvidovat. Takže i ten kůrovec má spoustu přirozených nepřátel, který když se pořádně namnoží, tak se namnoží i ti přirození nepřátelé. Například tady tohle, tenhle ten brouk, jmenuje se pestrokrovečník mravenčí, ten dospělec požírá vlastně dospělé kůrovce a ty jeho larvy jsou dravé a živí se larvami kůrovce. On vlastně je klade ty svoje larvy v blízkosti právě těch napadených stromů, tedy pod tu kůru a ta jedna larva dravá dokáže skonzumovat až 50 jiných larv kůrovce za den.
Jiný parazit, to je takový lumčík, je takový banokřídlý, příbuzný vlastně vosám, a můžete vidět takové dlouhé kladélko. On vlastně přiletí na tu kůru stromu, probodne tu kůru a klade ty svoje larvičky přímo do těl těch larev, těch kůrovců. A ta mladáka vlastně zevnitř vyžírá tu larvu toho kůrovce. Je to takový takzvaný parazitoid, vlastně taky urychluje to, že ti kůrovci postupně, jakmile se jenom namnoží, tak až vlastně vyčerpají ty živiny, tak se namnoží i ti vlastně predátoři a postupně ta početnost těch kůrovců zase spadne dolů, protože mezi nimi se i třeba rozmnoží různé infekce, houby, které ty kůrovce také napadají a podobně. Takže tady ještě na závěr můžete vidět ukázku z lesa, který se nechal tomu bezzásahovému režimu. Je to z bavorského lesa, kde ten bezzásahový režim uplatní už zhruba 20 let. A probíhá ta revitalizace. A už můžete vidět, jak ty stromy právě krásně vyrůstají i bez toho umělého zásahu člověka. Takže... Takže... No.